tomto týdnu probíhá v Těllicku soustředění biatlonistů, které je zakončeno závodem přeboru v letním biatlonu. Soustředění se účastní 20 dětí z klubu z Ostravy Poruby a Těllicka. Více informací k této události nám sdělí organizátor Jan Majer. Začínáme soustředěním letního biatlonu na Střelnici v Těllicku. Je to už pátý rok, co organizujeme takovou akci. Každý rok tato akce končí v sobotu závodem všech kategorií od nejmenších desetiletých až po dospělé. Všichni pilně trénují na sobotní závody a jak se na ně těší, vám poví sami účastníci. Já se těším teda hodně, protože si myslím, že mám docela hodně natrénováno. Byla bych se strašně ráda, kdybych skončila na závodě do pátého místa. Příprava probíhá vícefázově. Dvakrát za den se trénuje střelba a přespolní běh. Mezi další aktivity patří kolečkové běžky a hladký běh. Díky příznivému počasí si také užívají poslední dny prázdnin u vody. Zeptali jsme se také dětí, co je tady nejvíce baví a jak se jim na soustředění líbí. Já jsem se tu těšila hodně. Střílíme, běháme, jezdíme na kolečkových lyžích. Mě tady nejvíce baví asi střílet z té vzduchovky a jezdit na těch kolečkových lyžích. Baví mě taky běhat, jakože vytrvalostně. No a protože je leto, tak další fáze tréninku spočívá i v plavání a pobyt u vody. Musím poděkovat všem lidem, co tady kolem toho dělají, protože dělají to ve svém volnu a bezúplatně. Děkuji.